asi 6:30 večer a je úplně nádherný západ sluníčka, koukejte na to. A my jsme ještě v vodě, to úplně. Ahoj! Jo, tak tam se právě teďka vybrl barvaň. Koukejte na tu barvu, vody. Tak nám právě začalo trošku pršet, ale je to pořád úplně super, úplně nádherný západ sluníčka. Igorku! Igorku! Jakože, wow! Viděl jsi někdy něco hezčího? Ta barva, ten západ. Jo, mimochodem tam za mnou je takový bar a tam stoly na lodičce. Tam se někdy zajdem taky podívat. A tohle je úplně úžasné, voda úplně teplá. Tak jsme si říkali, že si přehodíme večeře možná na 7:30, ne? Aby jsme mohli být v té vodě déle. Boží! Ježiš, vodu! No myslím si, že si ještě chvíličku sedem a budem si jen tak chillovat a koukat na ten západ slunce, protože... No za půl hodku máme večer. A viděli jsme baby chorka a bylo to úplně na hustém místě. Zrovna jsme šli jakoby tam někde, tam se jakoby byl příliv, takže tam nebyla plášť, tak jsme šli vodou a najednou mi pod nohama proplul baby shark. Že? To je krásné, mě se vůbec nechce ven. Užívat ještě. A tady je místní krokodýl. Večeři. Ale už jsme ji skoro snědli, takže už to, jsme se tak do toho pustili. Je to strašně dobré. Tady tohle je prostě něco smíchané s cibulkou nebo se šalotkou, dofucené do kysela a do citronové. To je výborně svěží. Tady k tomu je nějaká červená zelenina, ale je to úplně výborné. Prostě když se to smíchá, tak tomu úplně... Jo, pak jsem to smíchal, ale je to jako rýže a tady jsme to dostali v misce a nalijete si to na to. A je to fakt dobré, tyjo. Je to jakože... Dobré je jich nějaké jídlo, ale je super. Ale fakt tady, na tom místě, máme jedny z nejlepších večeří, které jakoby z místní kuchyně, které jsme kdekdy ve světě měli. Je to fakt jako výborné, ještě teda v Tajsku třeba Pattaj nebo tak. No jasně. Ale takhle jakože je to úplně fakt topka. No. No úplně. Tak právě nám tady začalo pršet. Myslím, že se to rychle přežene a je to teda úplně uklidňující v tom úplně šíleném horkodusnu. Takže vám natočím, jak to tady vypadá. Tak jo, tak já vás teďkom vezmu na takovou prohlídku tím lokálním ostrovem, ať si můžete představit, jaký je to vlastně rozdíl oproti rezortu, kdo ještě teda na lokálním ostrově nebyl. A teď vám ukážu ty uličky, trošku i místní, jak oni tady vlastně žijou. Samozřejmě nepůjdu k ním, ale jenom tak zvenku, ať si to člověk může představit a nasát trochu tu jejich jako kulturu. A podíváme se spolu i do obchodu, ať vidíte, co se tady dá pořídit a potom i kolik to třeba stojí. Tak jo, jdem na to. Takže tady je jeden koneček ostrovu a přejedeme to spolu přes tady tu Main Street, která vlastně půlí celý ostrov a vždycky jsou s ní jakoby uličky.
Můžete tu najít takové diving centra, diving kluby, kdy, když máte licenci, tak klasika prostě. Dají vám bombu a zavezou vás na místa, kde se tady potápí. Po případě, když nemáte licenci, tak vás vezmou s nějakým člověkem, který má, a ten na vás dohlíží. Takže toto tu je. Je jich tu několik na Radcu. Tak. Toto je obchůdek, kde si můžete nakoupit nějaké základní zboží. Takže tady tím tady pohybuji. Vozí v tom jak lidi, tak zboží a různé věci. A je to tady takové komunitní, no? Tady třeba suší rýži asi. Jen tak prostě na ulici. A nejvíc dopravy tu je na skutrech. Auto tady jako neuvidíte. Takže buď pěšky, anebo skutrem. Tady nějaké suvenýrky. Nesmí chybět. Salam. No a tady vidíme, jak řeší elektriku. No, takže jde vidět, že se to furt staví. Snaží se vlastně ty lokální ostrovy přiblížit těm rezortům a tak se tady budou hotely. A rozšiřují se, zvyšují se a tak. Tady jde vidět vlastně, že odsaď vidím na moře, už jakoby na konec ostrova. Tady vidím taky na konec ostrova. Tady taky. No a tady taky. Takže já jsem asi ve středu ostrova teď. Jo, vlastně z každé té ulice jde vidět ven z ostrova. Takže to pro představu, jak je ten ostrov vlastně malý, jo, že pak co by kamenem dohodil, je člověk na konci. Od 12. tuším do... Oni to mají do dvou, jo. Probíhají modlitby a to probíhá tady v mešitě. Je to vždycky slyšet v rozhlase. A lidé, kteří jsou teda muslimové, tak se asi modlí a ti, kteří nejsou, tak normálně vegetují. Jo. Jo. To pak. Je to taková zajímavost, že vlastně před obchodem, že to mám u dalšího obchůdku tady, se lidi zouvají, takže do obchodu nechodí v botech. Asi, aby se tam nenanosil písek. No. A tady je vlastně ta mešita jejich. Takže ve videu můžete vidět, že nějaké základní suroviny, já nevím, špagety s nějakou rajčatovou omáčkou, tu nějaký čočka, lilky, prostě, že tu, že jako mají ten výběr, není to úplně jako konec světa a člověk si tu může uvařit jako sám. Nějaké mražené věci jsem tam viděl a tak, takže je to. A nebo si utrhnete tady, já nevím, co to je, passion fruit nebo co. Dokonce jsem objevil teď železářství. Jo, pruty tam mají, vypadá to i nějakou elektroniku. Tady dokonce i nějaké... No, vypadá to dobře. Parfémky a tak.
Takže právě jsem došel do přístavu, na konci je čerpací stanice, kde oni tankují. A tady vlastně velké dětské hřiště, ale teď tu nikdo není, protože je tak kolem 12. hodiny a to oni jsou zalezlí, protože jsou vlastně největší horka teď. Krásná malé divská banka. Dokonce s bankomatem, takže když si zapomenete na letišti vyměnit peníze, tak se si schopni ještě tady bankomatu vybrat. To je super. Tady restaurace. A do ní určitě si zajdem a ukážem vám, co se tady dá koupit. Když tak nějaký lístek vám nafotíme nebo natočíme pro představu. Ať máte další informace. To jsou takové jejich domečky, jo? Máme snad z kamenu. Někde je to už z betonu. Takové obchůdky. No, takže jste viděli vlastně vnitřní část ostrova a dokola jsou vlastně pláže a takové lesíky s palmama, tak to můžeme taky projít, podívat se. No, takže jste viděli vlastně vnitřní část ostrova a dokola jsou vlastně pláže a takové lesíky s palmama, tak to můžeme taky projít, podívat se. Tak já už jsem to teda nevydržel a musel jsem se schladit, ať nedostanu úžeh nebo upál, tak je to, to je dobré, no, že prostě člověk jde a když potřebuje, skočí do moře a jde dál. Takže tady jsou potom takové občas bary plážové. Buď je to součást nějakého ubytování, a nebo je to třeba bar, mám tady pučí různé, já nevím, od skutru až po nějaké kajaky a tak. Takže tady vám ukážu, co jsem teda koupil v tom shopu. Pro představu taková polívka nějaké, co tam je, onion chicken za 15 rupí maledivských, to bude asi stejně i ten tom yum, polívka s nudlema. Tady nějaké jejich pečivo, to bude nějaká sladká buchta taková. A klasika, kdo už nasleduje delší dobu, ví, že máme rádi kasavu, neboli tapioca chips. A ty budou stát taky 15, 15, 15 a tohle asi taky 15 rupí. 1 rupie je 1,4 české koruny. Takže takhle pro představu, kolik tady stojí různé věci.